úplně nádherně nabejtit Vipers do nějakého draftu, který nemusí být třeba až tak moc úspěšný. Ne, ne. Já myslím, že Rufus uteče do bezpečí. Beepop Bully bude v pohodě. Beepop s tím, bully. Že soupeř utekl, ale Rufus to otáčí zpátky, netrefil Dredgeline, to jsem ani nevěděl, že jde. A je tady Jakey a forsnutý flash od junglera. Ten to otáčí zpátky, Aftershock by neměl být ale ready na Nunovi. Pokud vím, takže ten může být v nebezpečí, nadbíhá ale Paulsen. Paulsen dostává hnedka exhaust, nějaký ten CC, Rufus musí do fleše, random tam jde dopředu. Hezky. Pro Jakeyho, výborně, Hidon bude mít problémy. Denny tam je připravený s tím kvéčkem, už začíná válet koule, ale přesto Denny získává. Ukazuje, proč vlastně ty extended trady jsou pro něj dobrý. Jakey se potká s Nunem, ale koule sen nebyl trefen a kopovat Jarvana přímo tady na Paulsena, který padá k zemi po flashi a basic ataku od randoma. Denny zatím ani neskusil ten stun. Přichází Rufus dajovat Silase, když nemají Ignite. To nevím, jestli kluci chtějí, ale dobře, když budou čtyři, jak to asi půjde. Jeden stun netrefený, druhý stun netrefený Kingslayer. Nevím, jestli byl vůbec použit a kill si bere Denny. Potom, co je tam nabral Nunu. Byla velká paráda. Hele, úplně nevím, jestli tohle kluci chtějí fightit. Vypadá, že asi ne. Denny nemá moc životu. No a padá k zemi. Tohle je problém, to je shutdown. A Rufus má co dělat, aby přežil tohle. On má štít, ale random tam zatím kupuje čas. Jestli to random zvládne, bylo by to milé. Padá kill výtečně. Suba ještě nakonec to zvládá otočit. Sleduje, jak stylí Rufus. Tady nakonec padá k zemi, ale random. Zvládne vyčistit. A je vidět, že Robocop může být smutný, že není nejlepší strach a dokonce přemýšlí, že by to otočil. On nemá trubku, ale random bude muset čekat, až se mu načte trubka. Jakey netrefuje kombo, přichází dobrá Dredgeline, ta zrušila ultimátku, výborný stun od Denio, all in, mechanický outplay, Hiro nemá moc životů, dobrý dva killy pro Esubu. A tohle přesně potřebujeme dělat. To je první věc a pomůžeme tankovat věže a tankovat všechny vlastně, ale potřebuje se vyrovnat s Nunem a potřebuje se vyrovnat s Silasem, podobně jako Jakey teďka chaseuje a měl by být schopný zabít Thrashe. Dánský support padá k zemi, ale tady už to goulí. Pěkný a flash. Zatím válíme na midu. A dva teleporty od Esuby a to znamená jediné, že Dánové budou mít zkažený celý odpoledne. Objevuje se Robocop, který přeskakuje hnedka zeď a začíná otevírat fight. Random, ale nějak. A Paulsen. A troubíme. A troubíme. Assassin Ornn přichází ze zad. Robocop se nebojí zabít prvního z hráčů. A Silas to ještě otáčí mezi čtyřma lidma. Rufus ale jenom stojí vzadu připravený zemřít pro to, aby jeho tým vyčistil zbytek teamfightu. A solidní klasián pokračuje, protože Dánové doslova nabíhají jeden po druhém. Ale měl zase zadky. A já svou už má zase zpátky. Dobrý stun. Robocop se snažil, oh my god, tohle je hook na Denio, ale ten atakuje, věš, štěstí pro Esubu a ti dokonce přemýšlí nad divem. Nevím, jestli tam máme nějaký hodinky, ale máme jeden all in a Thresh padá k zemi jako první ten AoE damage, který dává, ale Aphelios je obrovský double kill pro Denio, Esubáci s minimem životu úplně všichni. No, Robocop teďka bude asi čelit Gulevalošovi, ale ten nakonec to otáčí zpátky. Esuba, vědoma si toho, že soupeř není v pěti a není schopný bránit, zatím pushuje midlane. Silas Syndrome, zkoušel nějaký engage, dokonce zkouší tu ultimátku na Denio najít fakt jako hromadně. Rufus ale stojí před ním, tady už je Gulevaloš, Rufus to koupí ten spell, přesto se na něj dostávají, Denny musí jít do fleše, zvládá odhodit ty hráče a použít účko. Kupuje spoustu času Assassin Ornn, zatím zabije zbytek, sleduje, jaké Esuba rozebrala dánské hráče a Češi a Slováci v týmu Esuba, jestli máme nějaký Slováky v týmu Esuba, to ani nevím teda upřímně, nevím, jak je na tom Denny z národností. Teďka navíc ještě nějaký teleport a chaseování a Aphelios. Nevím, jestli ho zachrání tahle lanterna. Přišle další slow, random si tam kopne. Au, tohle byla. Jedna koule od Syndry, jedno Ečko, tři čtvrtiny životu, ultimátka, let's go, jo, komentuj, sorry. Já jsem to tady sebral. Ale jako všichni chápete, že tohle je prostě klauniáda už. Další teleport, všichni hrozně pozdě, musí jít pryč. Životu, ale oni to evidentně nestihnou, nabíhá tam Robocop, přichází účko, ale půjdou fightit proti Eldrovi. Nevím, jestli to ví a jestli to vůbec chtějí. Random tam rozbíjá, oni jsou splitnutí, teoreticky by to nějaký mohlo, ale je potřeba dávat extrémní pozor. Teď Esuba může zahodit celou hru, Jakey je úplně vyzouněnej pryč a Felios dostává hůk, ale má spousta spoček. Oni fightit proti Eldrovi, to je sebevražený, ale může to vyjít. Denny stále žije, přichází ten all-in, je potřeba zabít a Felios, ale to je jeden shutdown, další shutdown, další shutdown. Paulsen stále žije, teď musí zabít alespoň Lundorfa, který utíká bokem. Další kill, který se bere Robocop, stále tam ještě žije Lundorf, on už je ale godlike. A Felios už nebude moc silnější, už má všechny itemy. Dánové nakonec rozbíjají dopředu, najdou knockup na dvanáče. Sleduje Aphelia, který má ale stopwatch. Knockup jenom na randoma, ten stále ještě stojí. Lundorf by měl padnout k zemi Jakey.
nemá moc životu, ale má GA parák, zemi tam je Hook, ale ten Hook nebude znamenat vůbec nic, záleží Aphelios, je potřeba ho zabít, Aphelios dává damage na něj, netrefený Dredgeline, Aphelios zabíjí jednoho hráče, Jenny utíká pryč, ale nikdo se na něj nemůže dostat, SUVáci zabili všechny, ale Aphelios je stále naživu, ten lifesteal je obrovský, oni nemají damage, aby ho zabili, Aphelios tropí hráče, řežou a lava, ne lava, stále tam GA, sleduj, nikdo nikomu nedává damage, ať už někdo sakra chcípne, ať je to teda Aphelios, Češi pokračují dál předem pro na toho Aphelia, který padá k zemi, poté co rašnou GA, se ještě respawne znova, tady přichází CC od nodu, ale přes toho mají, tohle je ono, tohle by mělo padnout, přichází okamžitě double teleport, nemá to jak zrušit nodu, zůstává tam jenom Rufus, ten to bude recallat a finish od té suby, by měl být úspěšný. A přeci jenom, to SUVáci zvládli stompnout, zahodit a zase stompnout, mně už docházely slova tady ke konci a už jsem se ztrácel v tom komentování.